Tak díky za intro, díky za uvítání. No je vidět, ano, těch akademických 5 minut bylo potřeba, tady lidi se potřebovali ještě odskočit. A prosím vás, koruna česká na blockchainu, takzvaný korunový stablecoin, jak se to vlastně vyvinulo během toho roku, kam jsme se dostali celkově tady vlastně v tom našem ekosystému. Možná trošku nejdřív o mně, proč vlastně já o tom mám odvahu mluvit. Je to z toho důvodu, že nějak jako delší dobu jsem působil v bankách, takže k bankovnictví a vlastně k financím mám relativně blízko. Většinou na té straně IT a většinou v nějakých jakoby komplexnějších prostředích nebo nějakých komplexnějších pohledů. A kryptu tak to se zaobírám už taky nějakou jako pár let, takže doufám tvrdit, že tohle je oblast, která je mi velice blízká a rád prostě spolupracuju s různýma lidma, některý tady i vidím a vítám, který se v tom kryptoprůmyslu pohybují, abychom se prostě dobrali a posunuli někam dál, jako Česká republika. Když si vezmeme před tím rokem v loni, tak já jsem dával nějaký talk informační o tom, jak vlastně je to tady myšlený s tím českým stablecoinem, proč vlastně jsou tady nějaké jakoby motivace jednotlivých ekonomických hráčů tady na českém trhu k tomu, aby vůbec korunový stablecoin vznikl. Diskutovali jsme i na jak dlouho a kde by vlastně takový jako koruna na čeru měla smysl versus to, že je možný, že v nějaké době přejdeme na euro. Probírali jsme i historii pokusů a tak dále, adapci, i kdo by zatím stál a tak. To všechno můžete najít, tady máte i QR kód, takže můžete si to najít na YouTube z toho loňského roku UTXO. Zároveň jsme pak udělali panel, kde jsme probírali vůbec smysl koruny na činu, i nějaké jako daňově účetní aspekty, které by to mělo. A zrovna v tu dobu, tak jenom pro připomenutí, tak UTXO proběhlo v době chvilku po pádu, že jo, Terra Luny, takže tam se vysloveně projevil takový ten sentiment k těm stablecoinům jako takovým a to se samozřejmě odrazilo vůbec na celkový diskuzi i na celkovým jakoby vnímání toho, jestli nějak stablecoin řešit nebo neřešit. Čili obdobně máte tady QR kód, můžete se podívat, na YouTube je záznam z toho panelu, určitě je zajímavý tu diskuzi vidět. Potom jsme nastartovali jakýsi think tank pro, řekněme, problematiku decentralizované koruny, kde jsme říkali, ano, je potřeba dořešit a dovymyslet x témat, které jsou problematické k tomu, aby vůbec koruna mohla existovat, aby byla používaná, aby prostě byla v cirkulaci na infrastruktuře vlastně blockchainu. Takže to jsou nějaké oblasti, které jsme identifikovali, které bylo potřeba rozebrat, kromě nejenom technologický, ale právě i ty další části. A takovýhle fórum existuje, tady opět je odkaz. Ale že když si vlastně vezmeme a teď se zeptáme, kam se to celý posunulo za ten rok, tak vlastně vidíme, ono přišlo taková ta, jak tomu říkáme, kryptozima. Že jo? To znamená, že lectví jako projekty a i ty ekonomičtí hráči potřebovali spíš myslet jakoby na sebe, na nějaký jakoby přežití, na to, aby se prostě zadaptovali na to, že ten celkový sentiment trhu je velice nízko a nějaký jakoby úvahy o tom, jak jako se posunout dál jako ekosystém, tak prostě šli prioritně někam úplně dolů, jakoby, až za tyhle ty důležitější věci, dalo by se říct, jo, z pohledu každého jednotlivého hráče. Když bych trošku připomněl hlavní motivy, proč vlastně ten stablecoin jako takový, já nevím, jestli si to tady jakoby v sálu všichni uvědomujeme, ale speciálně co se týče České republiky, a když to srovnáme, když vyjíždíme takhle na různý jako místa po světě, tak Česká republika má silný crypto engineering. Ať už tady máme prostě Satoshi Labs s Trezorem, nebo General Bytes jako s ATMkama, které jsou používané všude možně po světě, nebo jsou tady, já nevím, Tatum, jo, jakoby vývojová firma, která je globálně známá. Takže máme tady hodně silných firm, které působí globálně
Co vlastně tolik nerealizujeme, a je pak otázka proč, že bychom dokázali jakoby tu přidanou hodnotu dál jakoby, nebo víc dávat do toho českého trhu. To znamená, aby to povědomí o tom, že vlastně tohle odvětví má takovou silnou přidanou hodnotu a že má smysl, aby se tomu zaobíralo mnohem víc lidí tady v Čechách a tím pádem bychom přestávali být montovny a začali být více někdo s exportováním takovýhle silnější přidané hodnoty, tak to se tady zatím moc neděje. Věřím, že trošku na to téma bude i možná diskuze během regulatorní konference v úterý, když tamhle vidím frontu, možná mi to odkeví, jestli jo nebo ne, ale je to opravdu téma, že my máme tu možnost, abychom udělali z Česka takovýto kryptoměnový Švýcarsko, se někde to jakoby parafrázuje, akorát týhle z té možnosti nevyužíváme toho potenciálu. A to si myslím, že je no, jakoby z témat a možná, že ten korunový stablecoin by tomu mohl pomoci. Další motivy jsou adopce krypta decentralizovaných financí, to znamená větší povědomí mezi lidma. Co je silně důležitý, je povědomí vnímání známé hodnoty v decentralizovaných financích, to znamená, že uvažuju v kontextu korun, nemusím uvažovat v kontextu prostě něčeho k tomu vztahově silně někde jinde. Obdobně se to týká i kryptotransakcí, což jsem často připomínal, že je zajímavý, že když tamhle někdo něco prodává a je to tady na různých kryptoeventech, na Chaincampu podobně, a ty tam vidíte krásný nějaký obrazy a je to napsané 3500 korun. Jo? A pak je to vedle toho a zaplatíte tolik bitcoinů nebo tolik Ethereum nebo něco takového a za hodinu to změníme to číslo, ale je to 3500 korun. Takže stejně i tady se ukazuje, že jakoby ta mentalita toho vnímání hodnoty je nastavená jako na koruny, když se pohybujeme v rámci českého trhu. To znamená, že tohle to má jakoby smysl i pro ty transakce. S tím souvisí i další motiv a to je vynechání dolarových stablecoinů jakožto prostředníka. Protože lezdy, když si vezmeme decentralizované finance, když bychom mluvili o nich, tak vlastně majorita z likvidity, z mechanismů, které tam jsou, z toho, jak se to prezentuje lidem, tak jsou vlastně nastavený na dolarový vnímání. A i technicky tam prostě řešíte práci s dolarem. Což ve výsledku, pokud s tím pracujete jakoby někam dál do svých jako věcí ve firmě nebo kdekoliv, tak to přináší kurzový riziko. Jo, musíte řešit v obě dvě balance, jak koruny vůči dolaru, tak dolaru vůči něčemu jinému a postupně se to tam jakoby přenášet. No a v neposlední řadě, a to si myslím, že hodně téma jakoby poslední doby, všichni jsme věděli, že se k tomu schylovalo, ve výsledku to relativně dost jako nastalo, tak je to problém bankovního sektoru. Troufám si říct, že už jako vyskakují takový ty hlasy, že to, co vlastně dělá Raiffeisen banka, že není úplně férový jednání. Bankovní sektor jako takový tak prostě přináší problémy lecterým společnostem, který nějak vlastně s kryptem pracují. Myslím, že o to téma tamhle, když vidím prostředku frontu, tak ten o tom krásně mluví mnohem líp než já. Takže to jsou jakoby takový silný motivy a máme nějaký dva hlavní přístupy, který, řekněme, obě dvě ty síly, které tady jsou znázorněny, decentralizovaná a centralizovaná, tak mají nějaké své pro a proti a mají své nějaké zastánce. My jako nějaká kryptokomunita tady nejsme v tomhle tom názoru jednotný, kterou cestou by bylo ideálně se vydávat. Takže jsou prozkoumávaný, řekl bych, obě dvě tyhle cesty. Když bych nejdřív řekl tu decentralizovanou, tak vlastně se potvrdila jedna úvaha jít jakousi technologií, tady zmíněný Liquidity Protocol, tak se potvrdilo, že to byla správná volba té technologie, protože vznikl švýcarský frank touhle technologií, jakožto decentralizovaná měna, která má aktuálně 16 milionů dolarů vlastně uzamčený hodnoty. To znamená, to, dalo by se říct, že ta ekonomika je toho švýcarského franku je v objemu 16 milionů dolarů. A tyto realizují s možností zástavy Ethera a Bitcoinu. Čili pro ten decentralizovaný svět se ukazuje, že ten protokol je takový jakoby robustnější, ustal leckterý prostě výkyvy a ty problémy, které se děly v průběhu toho
roku od loňského června. A máme tady vlastně dobrý referenční příklad pro ekonomiku, která by se jakoby připodobně tý český, že to není o řádově nebo o x řádů jiná ekonomika, než kde máme českou. Že to je pro ten decentralizovaný svět. V rámci toho decentralizovaného tak probíhaly i nějaké diskuze jako na nějaký teoretický a designový rovině, a to ať už oblasti tokenomiky, to znamená oblast, když by to bylo overkolaterizovaný stablecoin, nějaká zástava by tam byla. Zda by se používala nějaká volatilnější, jako Bitcoin nebo Ethereum, volatilnější ve smyslu k fiatovým měnám. Nebo by to spíš byl koš nějakých méně volatilních, to znamená koš třeba stablecoinů, mělo by se říct, že zástavy by byly v dolarech, nebo USDC, jakoby kryptodolarech oproti koruně. Na druhou stranu se probíraly i účetní a daňové aspekty, což znamená problematiku směny takovýhle koruny za fiatovou korunu, protože prostě tak, jak na to nahlíží účetnictví, tak pořád i ta dolarová koruna je vlastně nehmotný movitý majetek a to s sebou přináší prostě nějaký jako aspekty. A samozřejmě ještě v rozdílném kontextu, jestli jsou to právnické osoby, fyzické osoby, OSVČ, tak tam je spousta detailů, které vlastně nejsou úplně jakoby doladěný, ta místní jakoby regulatorika, tak na to může nahlížit jakoby různými způsoby. Čili to jsou jakoby témata, které byly probírané, jako kterým jsou nějaký závěry. Kromě toho, tak se podařilo za ten rok dostat na blockchain kurz korunu vůči dolaru. Je to pomocí Chainlink Oracle, to znamená jednoho z nejvýznamnějších hráčů, který vlastně publikují data na blockchain. Je to důležitý nejenom pro decentralizovanou korunu, ale i pro lesterý další projekty, který potřebují jakoby pracovat takhle s kurzem a chtějí se opírat o data z blockchainu. Tohle už je nasazený na testnetech pár jakoby měsíců a zároveň se podařilo získat od Ethereum Foundation a ještě od další organizace rozpočet na to, aby mohly být hrazený poplatky pro to, aby to fungovalo i na hlavních sítích. Tady nějaká představa, QR kód, pokud vás zajímá nějaký další detaily. Když bychom se koukli na centralizovaný stablecoin, to znamená ten centralizovaný svět a to, jakoby ta síla, ta ambice jít centralizovanou cestou, tak tady bych řekl, máme trošku překvapení. Jak jsem předtím zmiňoval, dost hráčů kvůli kryptozimě, tak se jakoby stáhlo z té tematiky. Nicméně WorldBTC Business, tak ten, řekněme, vzal si tu štafetu do ruky a rozhodl se, že takovýhle stablecoin prostě vznikne. Takže tady asi poprvé veřejně, tak mám povolení ukázat, že vznikne Czech stablecoin, který má takhle značku CZKC. A bude to formou centralizovanou, to znamená něco, kde je jasný a zřejmý, že tam vždy existuje nějaký aktivum, nějaká rezerva v tom fiatovém světě, v tom tradičním, který plně kryje tu vydanou korunu na blockchainu. To jinými slovy, to, co je v cirkulaci na blockchainu, tak je vždycky minimálně stejnou hodnotou, dost často spíš jakoby vyšší hodnotou krytý něčím, co existuje ve fiatovém světě. To znamená, ať už velice pravděpodobně korunama, který stojí někde na nějakých účtech. Vlastnosti toho, tak je to ERC-20 standard, to znamená ten standard, který je poměrně rozšířený v kryptosvětě pro stablecoiny, s tím, že to je má jakousi připravenost pro decentralizované finance, aby to prostě mohlo fungovat v různých dalších jako systémech, aplikacích. A s tím, že to má několik rozšíření, jedno z těch rozšíření je možnost vlastně při transakcích zavádět variabilní symbol, protože to je něco, co je obvyklý tady jako na českém trhu, případně že v cizině se tomu říká payment reference nebo reference ID, čili ta možnost tam je přidaná navíc a přesně z těch důvodů a připomínek, které byly, a pokud by to bylo používané v e-shopech, potřebujeme, že jo, aby se mohl
dávat variabilní symbol pro párování s objednávkama či s fakturama. Má to zajímavé některé vlastnosti. Další, jedna věc je, že to, co hodně trápí lidi a je často připomínaný takhle u stablecoinů, že já chci řešit to, že mám nějaký koruny nebo dolary, tedy v tom případě koruny, chci je někam posílat, ale vedle toho musím mít ještě ty Ethera, Matiky, Cardany nebo prostě něco dalšího, že, co, čím se platí vlastně za použití té sítě. Takže ten stablecoin tak je rovnou designovaný a připravený na takzvaný gasless metatransakce. Mimochodem, gasless metatransakce, tak to je něco, co aktuálně díky account abstraction už připravuje podporovat Visa, takže ta do toho hodně jakoby vstupuje do téhle problematiky a tohle je plně v souladu s tím, co vlastně je tam v přípravě. Pro představu, kdo nezná gasless metatransakce, tak to je, že máme uživatelský účet, ten dal nějakou objednávku do e-shopu, že chce něco koupit za 100 korun. Normálně by musel mu poslat 100 korun, zároveň zaplatit nějaký, například třeba Ethera nebo Matiky za poplatek transakční, za tu transakci, poplatek síti. Tady v tom případě tak vlastně on těch 100 korun pošle do smart kontraktu, který je, ať už od Vizy, nebo jsou i jiný smart kontrakty, které tohle to umožňují, a je tady nějaká role paymastera, který vlastně, ten paymaster invokuje tu transakci a ten paymaster de facto hradí ty poplatky za toho uživatele. A buď se nějak vzájemně tady vyrovnávají, nebo tam může docházet k nějakým jiným ekonomickým vztahům a ve výsledku ty koruny přijdou tomu obchodníkovi. Podstatný je, že ten uživatel jako takový, tak na svým účtu, tak stačí, že může mít jenom ty koruny. On tam nemusí mít nic jiného a přitom může ekonomicky fungovat. To je hlavní cíl z těch metatransakcí, nebo jak se tomu někdy říká gasless transakce. Další inovace, která s tímhle s tím přichází, tak je inovace streamovaných peněz. Já se možná tady zeptám, znáte, kdo zná streamované peníze? Někdy se tomu říká real-time finance. Jo, tak 3, 4. Pro představu, nebo teď byla hezká přednáška tam ohledně problematiky peněz jako takový a já si pamatuju z ekonomky, že vlastně dobrý je si představit cirkulaci peněz, že to je něco jako voda, která probíhá prostě systémem. Jo, takže opravdu to je o toku. Jo. To akorát my k zúčtovávání a k dalším jako mechanismům, jak jako pracovat s penězma, tak jsme zvyklí na to, že přenášíme vždycky nějakou sumu tam a zpátky. A streamovaný peníze tak vlastně umožní vlastně návrat k těm jako modelům nebo k těm kořenům tomu, o čem je ekonomika, to znamená, že ekonomické transakce můžou probíhat v tocích, pokud pro ty případy, kdy přenos nějaké hodnoty je závislý na čase. Jinými slovy, typicky subscription, knihovny, Netflix, Spotify, cokoliv takovýhle, prostě cokoliv, co závisí na čase, parkování, jo, mzdy, jo, vyplácení sociálních dávek, jo, takovýhle věci, to všechno je dost často odvisí na nějakým časovém úseku, že od někdy do někdy, tak mají jakoby týc nebo přenášet se ta hodnota. V tradičních financích tohle to neumíme. To jako technicky, prakticky teď není možné, aby to banky dokázaly dělat. Tady si můžeme dovolit tuhle inovaci a v podstatě to znamená, že máme tady příklad, že třeba několik přítoků peněz, tady ten člověk dostává nějaký koruny za sekundu, to je opravdu jakoby reálný peníze, tam vidíte tu hodnotu, že vám naskakuje, každou sekundu vám něco naskakuje nahoru. A zároveň máte prostě, platíte nájem, platíte, já nevím, subskripci za Netflix nebo za něco takového a platíte tamhle podcast Petrovi, že se vám to jakoby líbí, tak máte zároveň nějaký odtoky. A on vám to krásně dopočítá, kolik máte přítok, kolik máte odtok, a že celkově máte nějaký, jakoby v sumě nějaký odtok. Tohle ta technologie už existuje, není to něco, s čím by ta koruna přicházela jako taková, ta to spíš tuhle technologii využívá.
je to technologie Superfluid, už tím proteklo nějakých 80 milionů dolarů během asi posledních 2 let a zde je jakoby silný nějaký sladění, že by to experimentálně prostě běželo. Tak, otázka asi je, která většinou na mě padne, tak je, na kterých sítích by běžela takhle koruna. Já už jsem vlastně loni říkal, že pro korunu vnímám do budoucna, že to musí být multichainový, že není možný, aby prostě byla vybraná jedna síť a tam prostě byl nějak stablecoin. Ostatně se to ukazuje u všech stablecoinů, že fungují na všech možných sítích. Tak i tady tak je designovaná použití na těchto z těch 3 sítích, nějakým jako výkopu, a jak je to jakoby charakterizovaný pro související transakce. To znamená, to primární, kde mám vztah k tomu, k té rezervě fiatový, tak je vlastně Ethereum první vrstva, to znamená, tam si můžeme představit, že to je vlastně ten silný trezor, kde v pozadí pak mám vlastně tu fiatovou tu. To je de facto pro velice vysoké transakce, to znamená, co se týče hodnoty, představme si miliony, desítky milionů korun, nízká frekvence. Potom použití, jako je Arbitrum, to znamená něco, co má, co může mít jako s větší frekvencí, s nižšíma hodnotama, řekněme, kde máme nějak danou jistotu, že ty dané informace o transakcích se postupně vlastně zanáší na tu první vrstvu. A třetí úroveň, to je úroveň tady té peněženky, respektive kapsy, tak to je Gnosis Chain, kde to je opravdu na to, co mám v kapse, můžu takhle jako si přehazovat ze 100 korunama tam a zpátky, nebo z 10 korunama. Co se týče představy poplatků souvisících, protože to jsem taky vždycky dostával dotaz takhle jako z diskuzí, co jsme měli, a co to bude stát, když budu chtít jakoby koupit za to kafe, že? Nebo prostě směním si korunu tamhle, když jdu do jako Bitcoin má nebo nějaký takovýhle krabičky, tak chci si koupit něco a pak si za to kupuju kafe, ono mi to ukazuje, když dám na 50 korun, že na něj mám 40, jo? Takže ta představa je takováhle, a to je, že na té Etherové první vrstvě, tak to je, ty transakce většinou běží pro ERC20, řekněme teď zhruba v objemu nebo v nákladu 100 korun za tu transakci. Takže to je přesně pro ty velkoobjemové transakce, co se týče teda hodnoty, pardon. Jo. Ve výši třeba, nevím, chcete si pořídit auto, jo, tak tam ta 100 koruna je, řekněme, odpovídající k tomu, že to je dobře zaznamenaný. Potom je tady srovnání na tom arbitru, a to bychom mohli přirovnat vlastně k běžným účtům. Tady asi let, který si to možná už nepamatují, ale já si ještě pamatuju dobu, kdy se platilo 5-10 korun za převody, mezibankovní převody, jako domestik, teda mezibankovní, mezi bankovní normálně český ty, jak se platilo 5 korun, bylo úplně obvyklý. Čili tomu se to dá přirovnat, takže řekněme v řádu desítky tisíc korun, jo, 100 tisíc korun, tak to je vlastně to arbitrum. V ceně aktuálně asi 10 korun za transakci, kde to arbitrum slibuje, že půjde ještě níž, takže někam k těm 5 korunám třeba, nebo ke koruně. A to kafe, tak to je na tom Gnosisu, tam ty transakční poplatky vidíte, to je prosím vás 2000 koruny. Takže to je prakticky jakoby 0,0 nic za to, že se ta transakce udělá, ale je to jakoby oproti těm ostatním je to nejméně zabezpečená síť, dalo by se říct, svojí jakoby robustností. Ale jinými slovy, tady nechcete řešit to auto, tady nechcete řešit to kafe. A, tak, děkuju za pozornost, dávám prostor k otázkám. Myslím, že máme 3 minuty. Já mám několik otázek. První je, tam je ten, jak jste mluvil o tom Oracle na kurz té měny. Jak to funguje? Když je tam nějaký Oracle, tak už to není úplně decentralizovaný, ne? Tak už je to nějaká centralistická věc. Já mám jenom mikrofon.
To je dobrý se podívat na to, jak to Chainlink má řešení. Přesně oni adresují tenhle ten problém centralizace, decentralizace. Pokud vím, a oni mi to nějak sdělovali, tak tam má být nějakých 6 data providerů, přičemž oni tam mají jako nějaký mechanismus, jak to jako vypočítávat z těch 6 a ten výpočet neběží na to, že by to běžel centrálně u nějaký jedné entity. Jo, takže oni se to snaží dělat, aby to vlastně byl co nejvíc decentralizovaný ten mechanismus jako získávání dat a poskytování směrem do blockchainu. Doporučuji si prostudovat jakoby ten Chainlink, to, jak jsem ukázal ten obrázek, jak to tam takhle... Takže kdyby jeden z těch kurzů byl fejknutý, tak se bude lišit hodně od těch ostatních kurzů a nebude braný prostě v potaz. Nějak takhle. Kdyby jeden z těch kurzů, z těch, já nevím, 6, byl fejknutý, tak vlastně ty vzhledem těch ostatních vlastně ho nebudou brát v potaz. Jo. Ty jsi říkal vlastně, že ta CZKC už existuje, nebo že už se na ní pracuje, jenom v jaký je to fázi teda? Já mám povolení říct, že ta CZKC je před spuštěním. Pomohlo? Takže zpracovaný 80%, 90%, nevím, neumím jakoby říct, ale že ideálně to mohlo být spuštěný tady, tak. Ty streamované peníze přes Superfluid, ty fungují na všech 3 chainech, nebo na jednom konkrétním ne? Tady byla silná diskuze a jakoby velký dilema, kde je dobrý tyhle ty experimenty vlastně mít. Závěr byl, že vlastně ta layer one, znamená to, kde je ten trezor, jak byl ukazovaný, tak ten, aby byl jakoby co nejméně komplexní a co nejvíc jako jistý, co se týče ať už souvisí technologií, kódu a všeho, co se okolo toho motá. Takže tam to není, tam to plánovaný není. Probíhá diskuze, jestli to bude jenom na Arbitru, nebo jenom na Gnosisu, nebo na obojím, jo, kde z těch dvou by to bylo, kde to má smysl, protože on to je v podstatě takový ekonomický experiment. Jo, jestli, když se to zpřístupní nativně, to je ještě rozdíl, jo, že oni ty superfluidce dají použít jakoby nenativně, v repovaně, ale tady by to bylo nativně proto, tak jestli takový ekonomický experiment vlastně se chytne a začne mít jakoby nějaký reální use case mezi lidma v tom českém rybníku, dalo by se říct. No. Takže jsou uvažovaný tyhle ty dva, ale jednička ne. Tak když tak potom se mě můžete zeptat, odchytit. Díky moc.